No, bezprostřední reakce byla vlastně několikanásobná, protože já jsem dlouho odolávala pozvání, takže jsem si řekla, že když jsem ukončila tu kariéru, že bych měla dorazit, protože ta příležitost už třeba nebude. Jako malou, no. Já doufám, že se to třeba stočí někam, kde to třeba nebude až tak obvyklý, na co se mě lidi ptají, protože si kolikrát připadám jak zaseknutá deska, to bych nerada dneska, ale já věřím, že to tak nebude. No. Jestli někdy zkoušel hodit dvoštěpem, třeba bych se ho zeptala. No. Jako ku podivu docela nervózní, jako, no, ale já mám ráda lidi, takže až bude plný sál. Já jsem opravdu člověk, co se i rád trochu předvádí, takže doufám, že to ze mě spadne a že uvidím pak tváře, které se mnou nějak budou reagovat na mě dobře, tak to mě vždycky pomůže. Takže těším se, až tady bude plno. Díky. Díky.